Zdravíme se s úsměvem, usmějem se na ten svět a pojďte, přeju vám v novém roce, abyste vždycky někomu dávali s takovou radostí, s jakou přijímáme dárečky, vždycky, abyste se podělili a abyste pak z toho žili. A teď to zatančíme, co jsme si teď řekli. A tobě dávám, od tebe přijímám srdce, spolu se dělíme a potom z toho žijeme. Roztáhni ruce, synku, roztáhni ruce, velké obejmutí všech. Výborně, děkujem. Jdeš do toho s námi? Jo, tak pojď. 3, 4. Loučíme se s úspěvem, zase otevřeme ústa, ano, zvedneme kroutky a na závěr vám Martinek dá dáreček. To je tobě dávám, vy jste nám zabubnovali a my vám dáváme dáreček, od tebe přijímám a spolu se dělíme a pak z toho žijeme. Tak,
Dárečky si schováte někam, co řekne paní učitelka, asi do šatny, abyste měli volné ruce k obídku.